jsem tvůj dopis začínal tak hezky, dvěma slovy. Přiléhla buňka, jak štěpá byla to náhoda, ale jsem dobrý. Vrátil jsem hezky z tohoto světa, protože jsem měl v rukou tvůj dopis. Ten začínal tak hezky. Je to pořád stejné, jak před těmi lety. Takže to byl první host, Dobruška Polášková. Teď vám zahrajou kluci dvě písničky. Skvěle, vidím, že už se to tady rozjelo. No a teď, protože kluci vypustili ty slavíky, tak už než Kůň bílý od Marie Rotrové a přijde vám zaspívat zpěvačka, která s Dobrákama zpívala v letech 1970 až 1977 a tou zpěvačkou je Olinka Kolegová. No a aby se manžel nepohoršoval, tak teď už Chvostková. Ale všichni ji znáte pod Olinou Kolegovou a zaspívám vám písničku od Marie Rotrové Kůň bílý.
Co loďkou provázal.
strán.